Žil jednou jeden kan, který se jmenoval Morol. V té době žila také žena, které se říkalo U. Měla víc než 20 dětí. Poblíž Ujina domu rostl strom raual, na němž dozrávaly veliké šedivé plody. Jakmile zralý plod spadl na zem, děti ho běžely sebrat a přinesli ho domů. Když to Morol zjistil, schoval se za strom a jakmile nějaké dítě přiběhlo, hned je snědl. Tak snědl několik dětí. Když na stromě nebyl už ani jediný plod, Morol tloukl holí o zem. Jak se ozvala rána, děti si mysleli, že opět spadl plod se stromu a některé vyběhlo ven. Morol je však chytil a snědl. Tu se matka vrátila z pole. Pohřešila mnoho dětí a tázala se, kam se poděli. Některé ze zbývajících řeklo, že jich chybí 10 a že každý, kdo vyběhl ven pro spadlý plod, víc už se nevrátil. Matka už o Morolovi slyšela a proto se rozhodla, že zítra nepůjde na pole a postaví chýši na vysokém gumoru. Když kan Morol opět přišel a udeřil holí o zem, nikdo z dětí nepřiběhl. Mnohokrát ještě tloukl holí o zem, ale všecko nadarmo. I rozlítil se velice a šel k domu, v němž děti žili. Nikoho tam však nenašel. Mezitím matka natřela kmen od zhora dolů olejem a když kan konečně děti objevil, všecko jeho namáhání bylo marné. Kmen potřený olejem byl tak kluský, že se po něm nedalo vylézt. V tom děti zavolali na Morola, ať se chytí lana, že ho vytáhnou nahoru. Táhli Morola a když byl v polovině, lanu pustili. Kan spadl a zlomil si nohu. Znova se chytil lana, ale děti ho znova schodili dolů a Morol si zlomil druhou nohu. Když spadl po třetí a po čtvrté, měl zlomené obě ruce. Mezitím přišla U z pole, sundala děti ze stromu a společně s nimi lidojeda dobila.